Krista je láska od slova i společenství svatého Ducha, ať je s vámi se všem. Vítám vás, bratři a sestry, dnes je misie. Ten modlite za šíření víry, také za charitativní péči o potřebné. Misijní neděle nás vybízí tedy ke skutkům lásky, které se projevují modlitbou a také obětními skutky. Tak litujeme, jestliže jsme zůstali dlužní našim blížním tuto pomoc. Zvláště dětem, kterým máme předávat víru. To je naše prvotní misie, rodin. A tak v lítosti volejme, smiluj se nad námi, Pane. Věřili jsme proti tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Pro svého služebníka Jakuba
pro Izraele, pro svého vyvoleného, zavolal jsem tě jménem, poctil jsem tě, i když jsi mě neznal. Já jsem Hospodin, jiný není, není Bůh mimo mne. Přepásal jsem tě, i když jsi mě neznal, aby se poznalo od východu slunce i od západu, že mimo mne jiný není. Já jsem Hospodin a nikdo jiný. Slyšeli jsme slovo Boží. Hallelujah.
Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého Evangelia podle Matouše. Farizové odešli od Ježíše a uradili se, jak by ho chytili na slovo. Poslali k němu své učedníky zároveň z Herodovci, aby mu řekli: Mistře, víme, že jsi pravdomluvný a že učíš cestě Bohu podle pravdy. Nepáš lidský pohledu, nehledíš totiž na to, čím to je. Pověz nám tedy, co myslíš, že dovoleno platit na císaři nebo ne. Ježíš prohlédl jich svý úmysl a odpověděl: Co mě pokoušíte, pokrytci? Ukažte mi peníze, kterým se platí. Podali mu denár. Zeptal se jich, či je ten obraz a nápis. Odpověděli: císaři. Tu jim řekl: Dávejte tedy, co je císařovo císaři a co je Božího Bohu. Slyšeli jsme slovo Boží. Dávejte, co je císařovo císaři a co je Božího Bohu. Víte, že je bratře sestry po volbách a že jsou opět tady ti, kteří mají plnit určité služby pro nás, pro národ, pro zemi. Mají dávat císaři, co je císařům. Mají se starat o věci tohoto světa, že? Res publica je věc veřejná, že? To znamená, že naše země potřebuje, aby byli lidé, kteří jsou ochotní se pro nějakým způsobem angažovat. Takže není jednoduché se jako rozhodnout pro takovou aktivitu, protože to znamená určité krize v rodině, že ten muž, nebo ještě hůř, když je to žena, matka, že děti, když se má začlenit do nějaké aktivity, dá se politické nebo společenské, no tak chybí doma. A jestliže přitom ještě pracuje, no tak potom je opravdu krize v tom, že ta domácnost tím trpí. Proto je určitě dobré, když ti, kteří dělají, jak se říká, tu politiku, tak jsou už takový jako starší, aby nemuseli jaksi na to doplácet děti, že člověk pro druhé vypracoval a sám by doma zanedbával jednu domů v manželství, že to by trpělo. Takže rozhodnout se pro tuto službu je vždycky třeba zvážit, jestli vůbec mám ten čas, že? Protože nejde o to se nechat zvolit do nějaké funkce a potom jako to nerealizovat, že? To je jaksi překážka potom budování té společnosti, tak je třeba podle těch pravidel, které jsou tam. Ale my dnes máme misijní neděli. A která říká, dávejte také Bohu, co je Boží. A tady je určité pokušení si ponechat obojí, že v takovém, jako, jak se říká, dvěma pánům nelze sloužit, ale člověk se to stále pokouší, že aby měl ty příjmy vyšší, tak chce jako stihnout oboje. Pán Ježíš v dnešním evangeliu na toto poukazuje tím, že odkrývá jaksi tu jakousi snahu těch farizeů se vyhnout těm povinnostem vůči společnosti, vůči císaři, tím, že kladou tu otázku, je dovoleno tady platit ty daně, nebo jak to vlastně máme chápat. A pán Ježíš říká, ukažte mi denár, že či je to obraz a nápis. Tím vlastně odkrývá tu jejich modlitbu, že oni měli v kapse obraz Boha. Protože peníze, to je jako symbol vlády, moci, kdo má peníze za peníze v Praze dům, že? Když jsem před časem chtěl zaparkovat budějících
nejblíže centra, tak koukám, to automatu stojí nějaký pán, vypadá tak jako už pomušele, to bezdomovec, no a ten tam kasíroval vlastně ty, kteří přišli si koupit ten parkovací lístek. Tam stála, říká, že jsem asi nějaký potřeba na chleba, že každý má zase peněženku, teď tam hledá tu 20 korun, tak už se zrovna najde dvě. Takže tenhle ten pán si to velmi jaksi dobře rozmyslel, kde má jako vybírat, že? Kde ti lidé jsou najdou rozpací, že? Protože už stojí, není to nějaké místo, kde by se procházeli, jenom a klikne se, tam je klobouk, tak jde dál, ale tenhle člověk tam natáhne ruku, že? A člověk druhý si řekne, co má v rukávu, že? Je takový míru milovný, nebo už je naštvaný. Zkrátka, peníze jsou vždycky nebezpečné, když člověk je nedokáže používat ke službě, ale chápe v nich jakési znamení jistoty životní. A tak první věc, že dnes je sbírka na misi. Je to projev toho, že vy víte, že můžete těmito prostředky konat dobro, že tu stovku nebo vy klidně dáte svědomí, že Pán Bůh se postará, aby to došlo k těm, kteří to potřebují a v takové formě, v jaké to potřebují, anebo to už jedno hlavně, máte poklad v nebi, když to dojde kamkoliv, tak do nebe to dojde vždycky, že to, co člověk vyndá z té kapsy a darbě, moc to neobrací a moc nad tím jako nepláče, že teda zase bude korunní jeho rozpočtu, že tak potom skutečně je to skutek, který je požehnání pro druhé i pro nás samotné. Je tady ještě jeden úkol misie církve a to je to jádro, to je to podstatné. Slyšeli jsme to v tom druhém čtení, když svatý Pavel tady říká, víme o vašem vyvolení, bratři a milovaní. Víme o vašem vyvolení. Misionář ví, že v každém národě jsou lidé, kteří jsou disponovaní pro to, aby slyšeli Boží slovo, aby přijali evangelium. A nepřijali jenom jako lidskou nějakou informaci, jako lidská slova, ale aby objevili tu činnost Ducha. A proto misionáři především přinášejí toto poselství. Víme, bratři, o vašem vyvolení, jste milovaní Bohem. Co myslíte, že můžete nabídnout člověku, který třeba umírá, že? V Africe teď to ebola. Můžete jim nabídnout pomoc, hmotnou, že nějakou léky, ale je třeba také jim nabídnout toto poselství evangelia. To, že jste vyvolení Bohem milovaní. Že toto je štěstí člověka, které potřebuje každý člověk slyšet, znát, zakoušet, žít, aby viděl, že je milovaný, že je vyvolen. Protože Bůh stvořil člověka k této jednotě se sebou. A i když třeba celý ten východ, buddhismus a taoismus a čínský univerzalismus a všechny možné formy víry, existují, přesto jsou tam lidé, kteří jsou disponováni pro křesťanství, pro život podle Krista. A těm je třeba nabídnout toto slovo života, nabídnout jim toto svědectví. A tak misie církve jde za hranice, že? Ale začíná kde? Začíná v rodině. Proto prvním úkolem je, bratři a sestry, předávat víru dětem, aby pokračovali v tomto bohatství duchovního života, aby kráčeli ve světle Kristovi a aby, jak jsme to opakovali, vzdávali Hospodinu slávu a moc, aby Bůh byl na zemi objevitelný, poznatelný. Poznatelný v těch, kteří v něm uvěřili a kteří tu
misi církve nekonají jenom tak, že by se zabývali staré nebo svou spásu, ale kteří také myslí na druhé, kteří přinášejí toto poselství těm, ke kterým je Bůh posílá. No a tak bych chtěl, bratře a sestry, znovu tak apelovat na tu výuku náboženství. Víte, že se učí od 1. do 9. třídy. Je možné samozřejmě se zajímat také o výuku na střední školách. Je možné vytvořit nějaký kroužek i na škole vysoké, že vždycky je možné se vzdělávat ve víře. Jak jsem vám už připomněl, poslouchat toho faráře světa, papeže Františka. Každý den si můžete vyslechnout promluvu, která vám pomůže žít křesťanství, žít ten duchovní život. Chválit Boha, ať se děje, co se děje, že? Protože těm, kteří milují Boha, všechno napomáhá dobré. Prosíme tě, slyš nás. O
Pomáhej bohatým národům, aby byli nástroji tvé svaté vůle v pomoci chudým zemím. Prosíme tě, slyš nás. Veď svou moudrostí lidi, aby nežili jen pro své potřeby, ale také usilovali o obecné blaho. Prosíme tě, slyš nás. Pomáhej nám, aby nás tvá dobrota vedla k láskyplné pomoci a k modlitbě za své bližní. Prosíme tě, slyš nás. Přijmi Bože oběť této mše svaté za Antonína Kopečka a rodiče, za rodiče Coufalovi, Františka Habra, sourozence a dvoje rodiče, za Josefa, Zdenka a rodiče Vaňkovi, rodiče Rupkovi, Pobovi a celou přízemí. Prosíme tě, slyš nás. Bože, ty jsi pravým zdrojem všeho života. Prosíme tě o tvého svatého ducha pro všechny misionáře i pro ty, kterým jsou posláni. To tě prosíme skrze Krista našeho Pána. Amen. Amen.
Vrátěj si, svatý Bože, jsi pravda všeho posvěce, proto prosíme, sešli krasu svého ducha také na tyto dary a po světě, ať se nám stanou věk a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával si učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, zvolil vzdal díky, dal svým učeníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Se všemi, kdo jsou pověřeni, aby ve tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla a jí používáš. Smiluj se nad námi na všem, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií. S ním snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Podle spasitelna příkazu a podle jeho božského učení podvažujeme se modli. Otče náš, jenž jsi na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé. Nehleď tedy na naše příchy, ale na víru své církve
a podle své vůle ji naplňuj pokojem a v jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravení pokoje. Pokoj tobě. Pokoj tobě. Člověka přišel, aby dal svůj život jako výkupné za Prosíme tě, Bože, dej nám
přijímání svátostného pokrmu pomáhá, abychom správně užívali věcí pomíjící a celým srdcem toužili po tom, co je věčné. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Dnes jde modlitev za misie a také sbírka a jejich potřeby. A zaplať vše, kteří jste přispěli tak, či onak. Pondělí je vše svatá Louce, který je blahoslavená Karla Rakouska. Naše děkanství je pozváno na rekolekci na biskupství, takže budeme strávíme půl dne s otcem biskupem. Ve středu je svatého Jana Pavla II. Papeže. Ve čtvrtek jsme u svatého Jakuba, kde je svatého Jana Kapistránského kněze. Dále pátek v Budkově se zpovídá o 19 hodin. Je to památka svatého Antonína Marie Kléreta, biskupa. V sobotu je svatá zpověď zde od 9 do 10, je to taková ta dušičková zpověď, protože pro ty, kteří nemohou od 1. do 8. listopadu být tady třeba v Česku, tak mohou, nebo jdou do nemocnice, tak mohou už od soboty 25. října splnit podmínky pro získání plnomocných pokusků pro duše očistce. Přečtěte si to na listce. Příští neděli je slavnost výročí posvěcení kostele, také změna času, tak si můžete hodinu přidat. Vracíme se tedy opět do toho evropského času, do toho času, který je tak jako, řekněme, normální pro nás. Víme o vašem vyvolení, bratři, od Boha milování. To je, bratři a sestry, úkol pro rodiny, aby ve svých dětech probouzeli to vědomí lásky Boží. Skončil synod, uzavírá se synod biskupu o rodině, určitě také tam bude takhle ta otázka misie rodin, předávání víry ze důrazně. Přeji vám, abyste se radovali z toho, že vaše jména jsou zapsána v nebi, že jste Bohem milovaný. Pán s vámi. Požehnej vás všem mohoucím, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.
Skákající žáby, skákající žáby.